Ahoj, vítám vás na YouTube kanálu Solaya, kde najdete cvičení pilates, jógu a stretching. My se pustíme do pilates zaměřeného na pevné břicho, silný core a lepší držení těla. Nepotřebujete vůbec žádné pomůcky. Připravte si podložku, pohodlné oblečení, klidné místo a pojďme na to. Pojďme na všechny 4. Kolena pod kyčlemi, dlaně pod rameny. Pravá dlaň za týl hlavy, s nádechem otevřu loket vzhůru, s výdechem posměřuji směrem dolů k levé dlani. Pokračujeme ve stejném cviku, pouze jenom vyměníme ruce, takže levá dlaň půjde za týl hlavy, s nádechem loket otevřu vzhůru a s výdechem ho zavřu dolů k zemi. Jdeme na kolena, zapřeme se dlaní o patu a s nádechem otevřeme hrudník. Druhou ruku vytáhneme do dálky za sebe a s výdechem uvolníme a jenom vyměníme strany. Pleňku pokládáme střídavě jedno a druhé koleno do podložky. Jenom si ujistíme, že dlaně máme pod rameny a protáhneme krční páteř.
Sedneme si do podložky, pokrčená kolena, flexe v chodidlech, protáhneme ruce před sebe a s výdechem jdeme dolů směrem k podložce a s nádechem zpátky vzhůru a pokračujeme takhle dál. Zůstáváme v sedě v záklonu, ruce si dáme před sebe, dlaně na lokty a s každým výdechem jdeme do rotace, spojíme loket koleno a s nádechem jdeme zpátky na střed a druhá strana. Zůstáváme stále ve stejné pozici v sedě, jdeme do záklonu a jenom kmitáme mírně nahoru a dolů. Vležen na zádech zvedáme s výdechem hlavu, ruce a nohy v pravém úhlu nahoru a s nádechem vracíme zpátky do podložky, ruce protáhneme do dálky za hlavu. Zůstáváme vležen na zádech, zvedneme hlavu, ramena, ruce a nohy do pravého úhlu a pak jenom pokládáme špičky u našich chodidel střídavě do podložky.
máme v lehu na zádech, vytáhneme ruce za hlavu a levou nohu do dálky. S výdechem zvedáme hlavu, ruce a nohu vzhůru směrem k sobě a pak vrátíme zpět dolů do podložky. Pokračujeme ve stejném cviku na druhou stranu, takže protáhneme naši pravou nohu do dálky a levou nohu špičkami prstů zapřeme o zem. Leže na zádech protáhneme krční páteř, ruce si dáme podél těla a zapřeme se do nich pro lepší stabilitu. Zvedneme levou nohu za špičkami prstů vzhůru a budeme kroužit směrem dolů k zemi a zpět směrem nahoru. Pokračujeme ve stejném cviku, takže si zapřeme naše levé chodidlo do podložky, pravá noha za špičkami prstů směrem vzhůru a jdeme pomaličku nohou směrem dolů k zemi do strany a zpátky nahoru. Leže na zádech zvedneme hlavu, ruce za tyl hlavy a nohy směrem k nebi. S výdechem jdou nohy do stran, s nádechem zpět k sobě.
Zůstáváme ve stejné pozici s nohami vzhůru, nohy snížíme blíž k zemi, dáme je od sebe zpět k sobě a nahoru směrem k nebi. Přijdeme do plenku na předloktí, zpevníme střed těla a překlápíme pánev z jedné strany na druhou. Na předlokti, kdy máme chodidla na šířku našich boků, budeme přecházet do bočního prkna na jednu a druhou stranu. Přijdeme nahoru, pravé koleno je v podložce, levou nohu protáhneme do strany, ruce za tyl hlavy. Střídáme úklony do pravé strany a rotaci doleva. Pokračujeme ve stejném cviku, akorát na druhou stranu, takže levé koleno v podložce a dáváme úklony do levé strany a rotace doprava.
Pokládáme pravé koleno a dlaň dolů do podložky, levou nohu zvedneme, protáhneme do dálky a levou dlaň dáme za tyl hlavy. Střídáme spojení lokte s kolenem a stažení lokte dolů k zemi. Pokračujeme ve stejném cviku na druhou stranu, kdy levé koleno a dlaň jsou dole v podložce. Snažíme se o to, aby náš pohyb byl kontrolovaný se zapojeným středem těla. Moc vám všem děkuju, doufám, že jste si dnešní Pilates lekci užili. Pokud byste chtěli vidět další podobná cvičení, nezapomeňte dát like, napsat komentář, sdílet video s přáteli a rodinou a samozřejmě se přihlásit k odběru mého kanálu. Podpoříte tím moji práci a hlavně vám nic neunikne. Takže ještě jednou moc díky a přeju vám všem krásný den.